taky. A já jsem moc líbá, že vám natočím z toho rozbalu, tak jdeme na to. Jednu horku strana. A já doufám, že to bude z toho Star Stable, jenom to naberu. Jenom značku fakt neznám teda. Počkejte, já to rozbalím, nekouknu se do toho. Takže za ním čau. Ne. Čakaj, takže se zpátky. No a podle ty fotky jdeme na dýně. Taky to je voda. Jenom ještě něco, ne. Takže to se stalo. Jo a nejen kot už tam byla. Ne. A no tak ten kód už nefunguje. To vám řeknu, neskoušejte to, nic zkuste. Boží! Nic to zkuste, ale fakt vám to nepůjde. Je už po druhý neštu. Ale fakt je to fakt. Protože ten dopis. Hej, Dašinko, koukej. Tak ty. Hurá. Já jsem věděla, že to je potom. Já to věděla. Fakt krásný. Lidi, doporučuji si vám to objednat příští rok. Vlastně příští týden. Vánoce. Mně to bude určitě zase. A se ono už není, ale ten dopis mi to mělo poslat ještě. Pokud někomu půjde to tak mu gratuluju a má od mě 3000 Starcoins, i když já jsem to použila. A to jsem ani neotevřela, ale přišlo mi to na eBay.